Mohli žít, kdyby. Někteří, kdyby nejeli rychle, jiní, kdyby nepředjížděli a další pouze, kdyby nebyli v nesprávnou dobu na nesprávném místě. Přestože se na našich silnicích nejvíce bouraček stává v pátek, nehody, které obrací životy rodin na ruby, se odehrávají v sobotu a v neděli. Ve dnech, kdy většina z nás chce vypnout od starostí pracovního týdne. A nebo možná právě proto. Silnice jsou prázdnější, volno nabudí atmosféru pohody a klidu a ostražitost a předvídavost je za tam. Daň ale bývá za nejvyšší. A i když záchranáři a hasiči dělají bez ohledu na den týdnu, co je v jejich silách, aby do statistik nepřibývaly další křížky, jejich boj bývá často marný. Prvních 10 měsíců letošního roku má smutnou bilanci. 726 mrtvých.